Dobré předvánoční odpoledne. Pozdní odpoledne, skoro se chce říct. V té dnešní přednášce si spolu nebudeme povídat o žádné metabolické dráze, ale budeme si povídat o specializovaných tkáních, které využívají všechno to tvrdě vydobité ATP, které teče nebo je tvořeno v těch různých procesech, o kterých jsme si spolu povídali nebo už jste o nich slyšeli. A tohleto ATP, respektive, jak jsme si říkali, ten poměr ATP ku ADP, využívají k tomu, aby konali mechanickou práci. Takže dneska se budeme bavit o svalu, o svalové tkáni a o molekulárních a biochemických procesech, které ve svalu probíhají, a to zejména tedy o té samotné kontrakci, co se tam děje, jak je kontrakce svalová regulována. A na konci přednášky si řekneme něco o zdrojích toho ATP, to znamená, jaké typy substrátů svalové buňky využívají, ale to bude spíš takový jenom jako kraťoučký výhled do budoucna, protože mnohem detailněji to budeme potom probírat ve druhém ročníku. Takže dneska to bude kontrakce, regulace kontrakce a nějaké další věci kolem toho. Bavíme-li se o svalové tkáni nebo svalových buňkách, tak, jak všichni víte, je dobré si říct a je dobré rozlišovat několik různých typů svalové tkáně nebo svalových buněk, které máme v našem těle. Tak jaké typy svalů máme? Kosterní, super, to je jeden typ. Srdeční, druhý typ. A hladký sval, super. V čem se tyhle ty jednotlivé, nebo teď se budeme bavit na začátku jenom o struktuře, jo, aby jsme se možná trochu probudili, nebo tak, tak si řekneme, co znáte ze struktury. Takže v čem se strukturně tyhle ty tři typy svalů, svalové tkáně liší? Ano. Super, takže hladké svalstvo, jednotlivé buňky, které vypadají jako nějaké fibroblasty nebo také jako docela jednoduché buňky, bezva. Co ty ostatní dva typy svalů? Co se týče tvarů buněk nebo... Jsou to spíš vlákna, ale ještě tam máme pořád dva typy. Super. Takže když začneme od toho kosterního, čili od toho teďka z druhé strany jsme začali, od kosterního svalu. V kosterním svalu jsou dlouhá, ne vždycky, ale často velmi dlouhá svalová vlákna, která vznikají fúzí mnoha buněk, proto jsou mnohojaderná, protože každá z těch buněk, ze které to vznikly, tam zanechá to svoje jádro. Ta jejich délka zase u člověka prostě je to často u toho dlouhého svalu, prostě je to jako opravdu makroskopicky dlouhá svalová vlákna. A obsahují teda spoustu jader. U srdečního svalu zase se bavíme spíše o jednotlivých buňkách, o těch kardiomyocytech, které opravdu, některé z nich jsou větvené, můžou obsahovat jedno, občas můžou obsahovat i dvě jádra, ale nejsou tedy mnohojaderná, tak jako jsou ty velké fúzovaná svalová vlákna kosterního svalu. A u toho srdečního svalu je ještě jedna taková jako speciální struktura, která není ani u hladkého, ani u kosterního. Co myslím? Myslím interkalární disky. A ty jsou co? Nebo k čemu? Nebo z čeho? Nebo něco? No, to je super, když řeknete komunikace mezi buňkama, ale jako jak si to mám představit, že mají telefon a volají si, nebo... To je všechno pravda. Probíhá tam nějaká komunikace, nějaký přesun toho signálu, což ještě si pak budeme říkat detailně. Ale co to jsou ty interkalární disky? Jako jenom mi to popište, co to jako je. Gap junction. No, není to jenom gap junction, že jo? Co to je ten interkalární disk? To ne, to určitě ne. Jo, to jsou všechno věci, které jsou v tom interkalárním disku.
Souhlasím. To všechno je v tom interkalárním disku. A ten interkalární disk samotný je prostě spojení dvou kardiomyocytů. Je to ten interface mezi dvěma kardiomyocyty, ne? Jo? A vím, že to možná všichni víte, jo? Ale když se tam co je interkalární disk, a mi říkáte, no jsou tam gap junctions. No jsou tam gap junctions, ale to není ten interkalární disk. Jo? Takže je to spojení mezi dvěma kardiomyocyty, která má spoustu různých proteinů a spoustu různých strukturálních těch. A mimo jiné, jsou tam taky gap junctions, pomocí kterých se šíří ta depolarizace. A zase o tom si budeme za chvíličku povídat trošku detailněji. Dobře, těch rozdílů je tam samozřejmě víc, kde jsou umístěné mitochondrie, kde jsou umístěné ty jádra a tak dále. Jo, ale ještě je tam jedna taková jako věc, kterou některé z nich mají společné a některé nemají společné. O tom teďka od toho se odrazíme a budeme se bavit dál. A to jsou nějaké struktury intracelulární. Jasně, hladké endoplazmické retikulum, významná struktura, je ve všech buňkách, jo? Nejenom tady, ale u těch svalových buněk, a zvlášť u některých, jsou takové speciální intracelulární struktury, které jim umožňují to, aby dělali, co dělají. No, triády tam jsou taky. Jsou tam myofibrily, super. Ty nenajdeme v jiných typech buněk, jo? Zatímco sarkoplazmatické nebo endoplazmické retikulum najdeme, že jsou tam myofibrily. A ty myofibrily jsou složeny z... Myofilament. Jasně, z myofilament, a to hlavně ze dvou druhů filament. Aktinových a řekněme myozínových, nebo tenkých a tlustých, že jo? Když se to vezme čistě strukturálně. OK, mám pocit, že jsem zabrousil někam, kde... jsem neměl zabrousit, ale jsou tam myofilamenta, která jsou složena teda opravdu z aktinu a myozínu plus dalších spousta proteinů, o kterých si zase tak moc říkat nebudeme, ale není to jenom aktin a myozín, ale to jsou ty, o kterých se budeme bavit. A u kosterního svalu a srdečního svalu jsou ty myofibrily, respektive ty proteiny těch myofilament, jsou uspořádány do nějakých, jsou nějakým způsobem uspořádány a tvoří sarkomery, super. A sarkomery jsou co? Asi rozumím, jak to myslíte, ale asi bych to z toho úplně nepochopil, co to je. Jaký rozlišení myofilamentů, nějaký rozlišení té části, která se jako opakuje za sebou, taká opakující jednotka. Jo, super. Je to nějaký jako opakující pattern, který v té myofibrile se opravdu jako je poskládaný jeden za sebe. Máte pravdu, že svým způsobem je to nějaká jako funkční jednotka, ale nepředstavil bych si, co to znamená. Jo? Čili je to nějaký uspořádání těch kontraktilních proteinů. V hladkém svalu nevidíme sarkomery, proto se taky tomu říká hladký sval. A ty kontraktilní proteiny jsou tam uspořádány jiným způsobem. Mnohem méně pravidelným a proto nevidíme ty sarkomery. Super, tak tohle je jenom takový jako opakování té struktury. A teď se pojďme podívat na ty samotné kontraktilní proteiny, na ty molekulární mechanismy toho, jak vůbec k té kontrakci dochází. A pak se dostaneme k té regulaci. Čili svalová kontrakce závisí na interakci, dynamické interakci těch dvou základních kontraktilních proteinů, čili aktinu a myozínu. A vy už trošinku něco víte, už jste slyšeli o struktuře tady těchto dvou proteinů. Takže bychom se nejdřív mrkli na ta aktinová filamenta, ta tenká filamenta, tak ta se skládají z, nebo jaká je jejich struktura? Jak vypadají, z čeho jsou z aktinu? Výborně, jsou to polymery G-aktínu, kde ty globulární G-aktíny se poskládají jeden za druhým a vytvoří F-aktín, fibrilární aktín, a to tak, že to samotné vlákno aktínu je vlastně dvojitá šroubovice, kde máme jedno vlákno složené z těch G-aktínů, já je kreslím takhle jako kolečka za sebou, oni nejsou úplně kulaté, ale prostě tak jako do sebe zapadají, to si když tak můžete najít, kdyby vás to zajímalo, ty struktury existují. No a ta vlákna jsou dvě a vytváří tedy takovou dvoušroubovici dvou vláknen F-aktínu, to je to tenké filamentum. No. Takže je to z G-aktínu a k tomu, aby došlo k té polymerizaci, potřebujeme
Potřebujeme ATP, super, potřebujeme ATP a naopak při hydrolýze toho ATP může dojít k depolymerizaci a tak dále. Ale to jste probírali už někde v prvním kurzu, takže už si nikdo nepamatujete. Je mi to jasné. Takže takhle nějak vypadá ten aktín, který je samozřejmě upevněný nějak na tam ty další linie, je tam spousta dalších proteinů, o kterých, jak jsem říkal, nebudeme mluvit. Co ten myozín? Ten má docela dost komplikovanou strukturu, navíc myozínu existuje x typů. A když se bavíme o svalové tkání, tak se bavíme o myozínu typu 2. To myozín typu 2. A co víme o myozínu, nebo co víte, nebo co někdo ví o myozínu typu 2? O jeho struktuře? Jsou to jako dvě stočený vlákna, mají takhle dvě hlavičky. Super, super. Je to přesně tak. Jsou to nějaká dvě stočená vlákna s hlavičkama. Jasně, super. Pokusím se to nakreslit. Myozín typu 2 existuje v dimerech, takže vždycky jsou to dvě molekuly myozínu typu 2, které jsou společně spojené. A když bychom se podívali na monomer toho myozínu 2, tak má docela dlouhou helikální lineární doménu a ta končí takovou globulární hlavičkou. Tohle, co jsem tady nakreslil, je těžký řetězec myozínu typu 2. Čili tam je ocásek, nějaký helikální a globulární hlavička. Ta hlavička nás pak bude zajímat nejvíc, protože tam se dějou ty nejzajímavější věci. A kromě toho těžkého řetězce, což je tohle, jsou asociované s tou hlavičkou ještě dva lehké řetězce. Čili jeden monomér myozínu 2 má celkem jeden těžký řetězec a dva lehké řetězce. A protože tvoří dimery, tak celý ten dimer vypadá nějak takhle. Ty helikální struktury jsou přiložené na sebe a ty dvě hlavičky jsou takhle jako na konci. Jo? Čili celý dimer obsahuje dva těžké řetězce a čtyři lehké řetězce. Ty lehké řetězce, o nich budeme mluvit relativně málo, ale hrají docela důležitou regulační roli a roli nějakého jako, jak to říct česky, fine-tuningu, prostě, jo, jako upravení vlastností té hlavičky, její enzymatických vlastností a tak podobně. Jo. Uslyšíme potom u hladkého svalu, že tam hrají nějakou ještě významnější roli, ale to, co nás bude teď nejvíc zajímat, je ten těžký řetězec a to specificky ta hlavička toho těžkého řetězce. Tohle je jeden dimer myozínu 2, ale to tlusté filamentum, to tlusté myofilamentum je doopravdy složeno z velkého množství tady těchto dimerů, které jsou poskládány jeden vedle druhého a jeden takhle jako za sebe a vytváří teda filamentum, které prostě vypadá nějak takhle. A tak, jak kolegyně tady říkala, tak je to prostě docela jako tlusté a z něho takhle vytrčují ty hlavičky na všechny strany. A kdybychom se na tu sarkomeru, což jste asi viděli, když bychom se na ní podívali v příčném průřezu, tak bychom prostě viděli ta tlustá filamenta, ze kterých by takhle jako vykukovaly ty hlavičky nějakým způsobem. A kolem jsou ta tenká filamenta, které s nimi nějakým způsobem interagují. Jo? Takže v tom průřezu je to nějaký. To jste asi viděli, takový ten hexagonální uspořádání. Neviděli? Tady ho vidíte trošku, anebo se na něj můžete podívat. Jo, jenom abyste si dokázali představit, jak to pak tam v té celé, v té sarkomeře, jak to tam je uspořádáno. Jo? Takže z tohohle trčí ty hlavičky a interagují s těmi aktinovými filamenty, které jsou uspořádány kolem nich. Tak. To je základní struktura aktinu a myozínu. Jak uvidíme za chvilku, tak jsou tam ještě nějaké další proteiny regulační a tak podobně. Řekneme si o nich za vteřinku. Ano? Jak to, že jsou na té? Jo. Ke každé té hlavičce jsou nějak asociované dva lehké řetězce. Já vám úplně nakreslím, jak přesně tam jako jsou, protože to by bylo prostě moc složitý nakreslit, jo, ale jsou u té hlavičky a hrají tam nějakou roli. Bezva.
Tak, celá kontrakce svalů, to znamená ta makroskopická kontrakce, kterou vidíme, je dána, jak víte, zasouváním těch dvou typů myofilament do sebe a tím pádem zkracováním toho svalu. Funguje to reálně tak, a řekneme se ty detailní kroky, že ty hlavičky toho myozínu v podstatě chodí po tom aktínu, jo, přichytí se, posunou se, přichytí se, posunou se, přichytí se, posunou se a tím v podstatě dochází k tomu, že ty dva typy filament se zasouvají do sebe. Jakmile dojde k uvolnění té vazby, tak jsou tam nějaké další proteiny, jako protein titin, který funguje jako taková jako pružina, který v podstatě zase jako vytáhne všechno zpátky, aby se to vrátilo zpátky. Jo? Takže jsou tam prostě jsou tam nějaký další asociované proteiny. To samotné chození těch myozínových hlaviček po aktínu je to, k čemu potřebujeme ATP, je to, co teda je poháněno ATP a je to to, vlastně je to ta práce, kterou to, ta hydrolýza ATP koná. To znamená to, že se ten aktín posunuje, tak to je v podstatě ta práce, ta mechanická práce, kterou koná. Teď se pojďme podívat na to, jaké jsou jednotlivé kroky tady tohodle kontrakčního cyklu, řekněme, té jedné jediné hlavičky. Takže znova představte si, že máte tlusté filamentum, na něm jsou nějaké tisíce hlaviček, možná desetitisíce hlaviček na každém filamentu. Každá ta hlavička si takhle chodí po těch několika nanometrech, jo, jako tím dochází k tomu zasouvání. A my se teďka podíváme, co se děje v té jedné jediné hlavičce z těch 10 000 na tom každém filamentu, čili z těch jako milionů, nebo kolik by bylo v každém svalovém vlákně. Já to trošku zjednoduším, nebudu kreslit složitý F-aktin a nebudu kreslit složitý myozín, ale zjednoduším to do takového jako schematického nákresu. Tohle je aktinové filamentum a tohle je jedna hlavička myozínu, která by byla navázaná na ten zbytek. Jo? Ale zase představte si, že jsou jich tam tisíce. Tak, v určité fázi, v podstatě, kdybychom ten sval nechali takhle. Když ten sval nedostává žádnou energii a nechá se vlastně jako odumřít, tak v podstatě všechen aktín a myozín bude v tomhletom stavu. Čili ve stavu, kde myozínová hlavička je navázána na to aktínové filamentum, nebo prostě myozínové hlavičky jsou navázány na aktínové filamenta, na aktínová filamenta, jsou navázány docela silnou vazbou a to je všechno. Sedí tam, jsou prostě připojené dohromady a nic se s nimi neděje. Tomuhle se říká také rigor komplex. Podle rigor mortis, protože po smrti člověka, po nějaké době, jakmile se vyčerpají všechny energetické zásoby svalu, přestane metabolismus, tak veškeré ty aktomyozínové komplexy zůstanou přesně v tomhletom stavu. To se projeví tím, že ty svaly stuhnou, s těmi svaly nejde hýbat, jo, a prostě je to ta svalová stuhlost, rigor mortis. Takže tomuhle se říká rigor komplex, protože je to prostě stav, ve kterém ten sval skončí v případě, že ty ostatní věci, vlastně, které z tohohle komplexu jsou schopny ho dostat, nejsou k dispozici. Tím hlavním faktorem, který je schopen rozpustit tenhle ten rigor komplex, samozřejmě po smrti člověka tam dojde k nějaké proteolýze a tak dále, takže ono se to nakonec jako rozpustí, ale samozřejmě nevratně tím, že dojde k rozkládání těch proteinů. To nás v tuhle chvíli nebude zajímat. Nás bude zajímat, jak u živého svalu rozpustit ten rigor komplex a tím pádem umožnit také uvolnění toho celého stahu, když na to přijde. K tomu, abychom rozvolnili tady tenhle ten komplex mezi aktinem a myozínem, potřebujeme ATP. A to ATP se naváže dovnitř do té myozínové hlavičky. A jakmile se naváže, tak dojde ke konformační změně a ta způsobí snížení afinity toho myozínu k aktínu. To znamená, ten myozín už nechce být navázán na aktínu a v podstatě se uvolní. Já vám teďka všechny ty kroky budu popisovat, jako by to byly úplně jako deterministické věci, prostě to se naváže, to se stane. Všechno, jako všechno v biochemii, jako všechno v molekulární biologii, jsou nějaké pravděpodobnostní stavy. Jo? Takže to, že se změní ta afinita, tak se změní pravděpodobnost, že ty dva proteiny budou spolu asociované. Jo? Není to tak, že jako takhle to je a 100% hlaviček se odváže a tak. Není to tak, jsou to nějaké pravděpodobnosti. Čili dojde k navázání ATP dovnitř do té hlavičky. Pardon, to jsem blbě nakreslil.
a dojde k uvolnění toho aktomyozinového komplexu. Tím, že se teda sníží ta afinita. Tak. Myozín, myozínová hlavička, má sama svoji vlastní ATPázovou aktivitu, čili je schopná hydrolyzovat to ATP na ADP a fosfát. Což se přesně stane v tom dalším kroku. To znamená, tady dojde k hydrolýze toho ATP vevnitř té hlavičce, ale nedojde k uvolnění produktů. Ty produkty zůstávají pořád v té hlavičce. To, že dojde k hydrolýze a tím pádem ke snížení volné energie, když ono asi to snížení volné energie se realizuje až ve chvíli, kdy jsou uvolněny ty produkty. Každopádně v tuhletu chvíli dojde ke mnohem větší změně konformace té myozínové hlavičky a změní se úhel toho celého myozínu. Změní se úhel, který svírá ta hlavička s tou lineární, s tou helikální částí. Takže zatímco tady, když se díváme takhle, tak ten úhel je nějaký jako ostrý, jo, a po hydrolyze toho ATP ten úhel se stane tupým. A protože došlo k hydrolýze, tak vevnitř hlavičce už nemáme ATP, ale mám tam ADP a fosfát. Tak. Zároveň se změnou konformace, změnou toho úhlu mezi tou hlavičkou a tou lineární částí, dojde taky opět k navýšení afinity myozínu k aktínu. Čili v tuhletu chvíli tady tahle ta nově jako napružená hlavička by měla tendenci se navázat na aktín. Nicméně v našich svalech je to zařízeno tak, že v tomhletom místě je potřeba spustit nějaký regulační krok, je tady potřeba nějaký regulační zásah, aby zbytek toho cyklu mohl jet dál. Tím regulačním krokem, a budeme si povídat zase detailněji, co to přesně znamená, kde a tak dál. Tím regulačním krokem obecně ve všech svalech je zvýšení koncentrace vápníku v buňce. Intracelulární koncentrace vápníku. Vzpomene si někdo, jakou máme extracelulární, normální extracelulární koncentraci vápníku zhruba? Vápenatých iontů? Zhruba? Extracelulárně? A je to koncentrace? Super, 2 milimoly na litr, no 2 milimolární, super, myslím, že to jako dobrý číslo. Jo. Věděl by někdo, kolik je intracelulárně v normální buňce, kde se nic moc neděje? Čeho? 10 na minus 7 čeho? 10 na minus 7 milimolární. Jejda, to budu muset spočítat. To ne, to je asi moc málo. Okay. 10 na minus Když použijete 10 na minus druhou, tak říkajte molární, ne? Jakože líp se to počítá z těch molů, než z těch milimolů. Člověk ještě musí přidat 3 k tomu. V normální buňce máme zhruba 100 nanomolární koncentraci vápenatých iontů. 100 nanomolární. 0,1 mikromolární. Jo? Takže to je 10 na minus 7 molární. Jo? Čili venku 2 milimolární, vevnitř 10 nanomolární, rozdíl 4 řádů. A to, co se stane, a zase si řekneme, jaké kroky k tomu vedou, při aktivaci té buňky, při tom stimulu, který přichází, tak z těch zhruba 10 nanomolárních se zvýší koncentrace zhruba na 1 mikromolární, zhruba 10x. Jo, pořád vidíte, že tam je obrovský rozdíl proti extracelulární, ale dojde zhruba k 10násobnému navýšení koncentrace intracelulárně. A to uvolní tady tenhle ten mezikrok, ten regulační krok, k tomu, aby myozínová hlavička s navázaným ADP a fosfátem se mohla navázat na aktín. Tak. Co se stane v dalším kroku? V dalším kroku dojde k uvolnění fosfátu z té hlavičky, takže uvolní se fosfát do prostoru a zároveň s tím dojde k velké konformační změně, kdy ta hlavička zase zaklapne zpátky do toho původního úhlu.
Jo? Takže zatímco hydrolýza ATP způsobila, že se jako napružila ta pružina, tak teďka po uvolnění fosfátu ta pružina zase sklapne zpátky. Jenže, čili fosfát jde pryč, jenže tady v tomto případě je ten myozín navázaný docela pevně na aktín, takže když ta pružina zaklapne, tak sebou posune tento tlusté filamentum oproti tomu tenkému filamentu, které se posune tímhletím směrem. Vám, že si to dovedete představit, jo? Naváže se takhle ta hlavička, sklapne takhle, a protože tady je přichycené to aktinové filamentum, tak ty dvě věci se takhle vůči sobě posunou. No a v poslední fázi se uvolní to ADP a zase dojde k lehké konformační změně, která posílí tu vazbu mezi aktinem a myozínem. Takže teďka jako je ta vazba ještě silnější, než byla předtím, ale už nedochází k žádnému posunu k ničemu. Jo. Čili ty velké mechanické posuny, které vidíme, je při hydrolýze ATP, ale tam nejsou ty dvě typy filament nejsou spojené, takže tam nedochází k žádnému pohybu. A pak se to vrátí zpátky při uvolnění fosfátu. A protože jsou už teď ty filamenta spojená, tak dojde k tomu posunu jednoho proti druhému. Jo? V případě nebo v situaci, kdy je pořád zvýšené množství vápníků intracelulárně, vápenatých iontů intracelulárně, tak tenhle ten kruh u každé té hlavičky pojede mockrát a ta hlavička bude postupně takhle jakoby šplhat po tom aktínovém filamentu. A zase těch hlaviček tam máme tisíce na každém tom filamentu, jo? Takže prostě oni postupně budou takhle chodit a budou se zasouvat proti sobě a vidíme to jako makroskopické zkrácení toho svalu. Tak, tohle je kontrakční cyklus aktomyozinového komplexu. A jak říkám, ten poběží tak dlouho, dokud bude zvýšené množství vápníků a dokud bude dostatečné množství ATP. Jakmile jedno z toho, buď klesne vápník, anebo dojde ATP, tak se to zastaví buď v tomhle komplexu, anebo se to zastaví tady v téhleté konfiguraci. Ano. Co dělá vápník, vám řeknu za chviličku, jo? Protože to liší u jednotlivých typů svalů. Jo, ale vápník je k tomu potřeba, ale má to nějaké ještě jako další kroky. Ano. V podstatě jenom zesílí ta vazba mezi aktínem a myozínem. Dojde tam k lehké konformační změně a jakoby ta vazba je pevnější. Ale žádný velký posun už tam jako není. Tak. Tohle je to, co umožňuje svalům běžet. To je to, co přeměňuje poměr ATP ku ADP na mechanickou práci. A teď, pokud nejsou další dotazy, tak se můžeme podívat na to, jakým způsobem vápník reguluje tady tenhle ten krok. Jakým způsobem vápník umožňuje, nebo naopak neumožňuje to, aby tenhle ten cyklus běžel. A tohle se celkem zásadním způsobem liší mezi příčně pruhovanými svaly, to znamená kosterním a srdečním, a hladkým svalem. V hladkém svalu je ta regulace úplně jiná, než v tom příčně pruhovaném. V příčně pruhovaných svalech za tu regulaci vápníkem zodpovídají speciální senzory vápníků, které sedí na těch aktinových filamentech. To znamená, tohle je ten F-aktín, jo, to je to aktinové filamentum, a tam v pravidelných rozestupech sedí takové proteinové komplexy, které já kreslím takhle spíš schematicky, než že by tak jako úplně vypadaly, ale trošku tak vypadají, které jsou složeny ze tří podjednotek troponínu, nebo spíše ze tří různých typů troponínu. Takže první protein se jmenuje troponín. Kam to napsat? Troponín. A tady tahle ta delší nožka, klobáska taková, se jmenuje tropomyozín. Čili tři kopečky zmrzliny troponínu a klobáska tropomyozín. Co tam dělají?
podstatě v tom klidovém stavu, kdy hladina vápníku je na těch 100 nanomolárních velice nízká, tak v tom klidovém stavu ten tropomyozín ve spojení s tím troponínovým komplexem blokuje vazebná místa pro myozín na tom aktínu. Jo? Čili prostě ty hlavičky by se chtěly vázat tady někde na tyhle části toho aktínového filamenta, ale on tam sedí, ten tropomyozín, a oni nemůžou. Jo? Takže fyzicky jim blokuje přístup k tomu aktínu. Jakmile dojde ke zvýšení koncentrace vápníku v buňce, tak ten vápník se naváže na troponín C, což je jedna z těch tří podjednotek, troponín C. To C znamená kalcium, vápník. Jo, takže to je ten samotný jako senzor hladiny vápníku. A dojde ke konformační změně, která se přenese přes ty další dvě podjednotky, což je troponín I a troponín T. Se ta konformační změna z toho troponínu C přenese na ten tropomyozín, ten se odsune z těch blokačních pozic na aktínu a ta myozínová hlavička nabitá tím ADP a fosfátem se může navázat a může začít běžet tenhle ten cyklus. Ten tropomyozín v podstatě zase, všechno jsou to nějaké pravděpodobnosti, ale v podstatě zůstává odsunutý, dokud je zvýšená hladina vápenatých jontů. Jakmile hladina vápenatých jontů klesne pod nějakou hladinu, tak se zase všechno vrátí zpátky, zasune se a tím se zablokuje přístup té myozínové hlavičky k aktínu a všechno se zastaví tady v tomhletom místě toho cyklu. Ano. Jo. Zvýší se koncentrace vápníku a protože troponín C má vazebná místa pro vápník, tak je naváže. Tím dojde ke změně konformace jeho i těch jeho jako partnerů, na které se to prostě přenese. A ten tropomyozín se odsune do trochu jiné pozice, kde přestane blokovat ta vazebná místa pro myozín. Čili tohle je ta regulace, která probíhá jak v kosterním svalu, tak v srdečním svalu. Tam máme všude máme troponíny a všude máme tropomyozín. Úplně jinak to probíhá v hladkém svalu. Až tak se klidně zeptejte, jestli něco bylo moc rychle. Ano? Když je teda kosterní sval úplně v klidu, žádný vztah není, tak se nachází v tom rigor komplexu, anebo v tom? Tady v tomhle. Kdyby byl v rigor komplexu, tak ani pasivně nepohnete rukou. Tam je úplně ten sval je úplně tuhej. Jo? Je tady v tomhletom stavu. Jo? Asi nikdy. Ano? Jakoby přenáší tu změnu konformace na ten zbylej komplex. Jsou to nějaký jako mediátory toho, že tady se změní konformace a přenese se na ten tropomyozín. Jsou to prostě, je to součást celého toho komplexu proteinu. Ne? Ano, a celý to změní konformaci. Jo. Oni jsou takhle úplně nalepený na sebe, to znamená, ta konformační změna se opravdu přenese na ty ostatní podjednotky a na ten tropomyozín. Jo? Takže ono to všechno funguje, jako by to byl jeden protein, ale jsou to prostě takhle oddělený tři podjednotky. Jo? To T, myslím, znamená jako tropomyozín, že interaguje s tropomyozínem a to I je nějak jako inhibiční, ale to jsou historický názvy, které pak se ukázalo, že to funguje všechno trošku jinak, takže bych si tím nezaplácal hlavu. Tak. Ta regulace na úrovni nebo v hladkém svalstvu funguje úplně jinak. V hladkém svalstvu nejsou žádné troponíny, žádný tropomyozín. To znamená, principiálně ten aktín je pořád k dispozici pro tu myozínovou hlavičku, aby se kdykoliv na něho navázala. Ten blok tady na úrovni tady tohohle kroku, tam funguje bez souvislosti s aktínem, ale funguje na úrovni čistě jenom té myozínové hlavičky. Protože v různých typech svalů máme různé podtypy myozínu. Všechno je to myozín typu 2, ale jsou tam nějaké jako různé geny a různé typy myozínu. Tak ten myozín, který je v hladkém svalstvu,
nebo ty myoziny, které jsou v hladkém svalstvu, přesněji řečeno, k tomu, aby se mohly začít vázat na aktín, k tomu, aby mohly mít afinitu na aktín, tak musí mít fosforilovaný jeden z těch lehkých řetězců na jednom specifickém místě. Jo? Já teď jsem úplně tady vynechal lehké řetězce, ale nezapomínejme, že každá ta hlavička má dva lehké řetězce. A u těch myozínů v hladkém svalstvu musí být jeden z těch lehkých řetězců speciálně na jednom konkrétním místě nafosforilován, jinak se nebude vázat na aktín. Čili tím signálem nebo tím mediátorem toho zvýšení vápníku tady není troponin tropomyozínový komplex, ale je to enzym, který se jmenuje kináza lehkého řetězce myozínu. Kináza myosin light chain kinase, kináza lehkého řetězce myozínu. Jinými slovy, dojde ke zvýšení hladiny vápníku v buňce. Ta kináza lehkého řetězce myozínu naváže ten vápník, přes kalmodulin naváže ten vápník, aktivuje se a fosforiluje jeden ten správný lehký řetězec na tom správném místě u těch všech hlaviček a tím umožní tomu myozínu, aby se začal vázat a hydrolyzovat ATP a to všechno, co jsme tady viděli. Samozřejmě musíme mít taky způsob, jak to celé zastavit. U příčně pruhovaného svalu je to jednoduché, prostě odstraníme ten vápník, uvidíme za chvilku jak, odstraníme ten vápník, klesne hladina vápníku v buňce, odváže se vápník z troponinu C a tím se to celý zastaví. Jo? To je jednoduchý. U hladkého svalu samozřejmě ta fosfátová skupina navázaná na ten lehký řetězec by tam zůstala už jako navždycky. Takže potřebujeme fosfatázu a je to fosfatáza lehkého řetězce myozínu. MLCP, fosfatáza lehkého řetězce myozínu, která je konstitutivně aktivní, ta je aktivní pořád, ona je tam furt, ona tam prostě furt sedí, jo, a odštěpuje ty fosfátové skupiny. Jo. Takže tím je zajištěno, že když není MLCK aktivní, tak tam žádné fosfátové skupiny nejsou. Když se aktivuje MLCK, tak ty dvě budou proti sobě, jo, jako budou se prát o to, která co udělá, takže jedna naváže, druhá odváže. A to je nějaký dynamický stav, ve kterém se ten sval může stáhnout. Jo, takže úplně diametrálně odlišný mechanismus toho, jak se převádí to zvýšení vápníku na tu kontrakci. Tak, a teď se podíváme, jak dojde vůbec k tomu zvýšení vápníku. Takže teď se posuneme ještě jako, začali jsme jenom na aktomyozínu, pak jsme přidali nějaké další proteiny a teď se podíváme na celou tu buňku a na to, jak přijde nějaký signál a co se potom v té buňce děje. Ano. Když to defosforilujeme teda, tak v jakém tom kroku se to zastaví? Zase tady v tomhle. Jo, v tom, že máme ADP a fosfát v té hlavičce a ona se nemůže navázat na aktín. Tak, teď když se budeme dívat na celou buňku, tak nám přijdou vhod na začátku, kdy jsme si říkali ty strukturální aspekty, fičury těch jednotlivých typů svalů, tak jako teď to přijde do hry, protože ty strukturální věci, které tam jsou a které jste zmiňovali úplně správně, hrají nějakou jako zásadní funkční roli. Začneme kosterním svalem, čili těmi dlouhatánskými vlákny, multinukleárními, které máme v kosterním svalu. A já za chvilku udělám podélný průřez, ve kterém se budeme nějak jako orientovat, ale taky udělám příčný průřez, jenom abyste věděli, jako, jak to tam vevnitř. Já vím, že jste to viděli všechno, jo, ale jenom abychom si byli jistí, že víme, o čem mluvíme. Takže v tom vlákně, to vlákno je z větší části vyplněno myofibrilami. Pořád jsou to ty myofibrily, jo? Je jich tam spousta. A kromě toho tam máme nějaké invaginace membrány, které zasahují, ty invaginace zasahují poměrně hluboko do toho vlákna a jdou vlastně kolem těch myofibril. Jo, za chvíli to uvidíme, ty se jmenují tetubuly.
No a kromě toho tam máme všechny ostatní organely, které uvidíme za chviličku. Jo. Mně přijde docela užitečný vždycky oba dva ty pohledy, abyste si dokázali představit, jak to tam celý je. Tak, teď vezmeme podélný průřez. Tady máme tetulus. Na něho naléhají cisterny hladkého endoplazmatického retikula. Nebo sarkoplazmatického retikula. Dohromady tvoří triádu. Jo. Tohle je teda sarkolema, jo, v chrypka té sarkolemy. Tady bychom pak našli, já budu to kreslit tím nehezkým způsobem, jaký jsem vždycky kritizoval, že takhle ty mitochondrie vůbec nevypadají, ale nakreslím je takhle. Představujte si, že to je zase nějaký průřez tou mitochondrií, která je tam nějak roztažená mezi to všechno. Jo? A pak v asociaci tady s touhletou strukturou máme ty samotné sarkomery, respektive tu myofibrilu, která teď jde takhle, zatímco tady jsme si ji kreslili, že jde takhle. Jo? Dobře. Tak. Co je stimulem pro kontrakci kosterního svalu? Co spustí kontrakci z kosterního svalu? Nepochybně, ale teď myslím z hlediska, jako když se díváme na sval jako celek, co je stimulem, co ho jako spustí. To máte všechno pravdu? Ano, a proč dojde ke změně? Perfektní. Čili stimulem pro kontrakci kosterního svalu je nervový vzruch, který přijde nějakým motoneuronem z míchy a k tomu přenesení toho signálu dochází na takové specializované synapsy, na specializované struktuře, kterému se říká nervosvalová ploténka. Jo? Super. Ta nervosvalová ploténka je prostě spojení neuronů, toho zakončení axonálního, s modifikovanou sarkolemou. Je to prostě synapse, akorát ne mezi dvěma nervovými buňkami, ale mezi nervovou a svalovou buňkou. Tam dojde k vylití neurotransmiteru a je to vždycky ten stejný neurotransmiter v případě kosterních svalů a motoneuronů, a to je acetylcholín. A ten acetylcholín se naváže na receptory na té postsynaptické membráně, což je sarkolema tady v tomto případě. A ty specifické receptory, na které se acetylcholín naváže, se jmenují nikotinové acetylcholínové receptory. Nikotinové acetylcholínové receptory. Jmenují se tak proto, že váží nikotin a na nich působí nikotin, byť teda ne zrovna tady, ale to nechme stranou, budeme probírat ve třetím kurzu docela detailně, jak fungují ty receptory a proč se takhle jmenují. A nikotinové acetylcholínové receptory jakožto skupina jsou ligandem řízené iontové kanály. Čili, když se na ně tady naváže ten acetylcholín, tak se otevře v tom daném celém receptoru, se otevře kanál, který umožní průchod iontům. Ty nikotinové acetylcholínové receptory jsou relativně málo specifické kationtové kanály. Takže, když otevřeme kationtové kanály, co kam poteče? Při znalosti rozdílu koncentrací, potenciálu a tak. Super. Sodné ionty rozhodně potečou dovnitř. Pardon, jenom proč potečou dovnitř? Tak, jeden důvod je, že máme velký rozdíl koncentrací, tady je mnohem méně sodných iontů, tady je mnohem víc sodných iontů. Bezva, máme membránový potenciál na svalových buňkách, řekněme minus 70 mV nebo něco takového, takže ten taky táhne, já vím, proto jste říkal, že tam půjdou všechny kationty, ale no tak úplně není. Jo? Takže sodné ionty půjdou dovnitř. Jaké další půjdou dovnitř nebo ven? Tak draslík, draselné ionty půjdou ven. Jo.
Ale já vám to nebudu kreslit, protože vás to bude mást, takže to teďka nebudu, ale je to pravda, půjdu ven. A ještě půjdu něco dovnitř? A půjdu vápenaté jonty dovnitř, přesně tak. S těmi draselnými si to nechme na další kurz, kde si to všechno probereme, jak to funguje. Jo? Z největší části jsou to sodné jonty, které půjdou dovnitř. Vápenatých půjde míň, taky půjdou, ale hlavně, to půjdou, hlavně jsou to jako sodíkové kanály, převážně. Tady v této situaci. Tak. To, že pronikají dovnitř kationty, zejména sodné kationty, tak vede k depolarizaci té membrány. Ten potenciál na té membráně tady v tomto místě začne být méně negativní, začne být více pozitivní. A tahle ta depolarizace membrány vede k tomu, že začne otevírat další druh kanálů v blízkém okolí, které se jmenují napěťově řízené sodíkové kanály. Tyhle byly řízené ligandem, musel se na ně navázat acetylcholín, aby se otevřely. A ty vedle se jmenují napěťově řízené, protože stačí, aby došlo k depolarizaci membrány, ke změně toho potenciálu na membráně a oni se otevřou. Takže napěťově řízené sodíkové kanály se otevřou a těch je v té sarkolemě spousta, takže oni se v podstatě, jakmile se jeden otevře, tak depolarizuje tu místo té membrány, vedle se otevře další, depolarizuje membránu, otevře se další a tak podobně. A tady téhle té vlně depolarizace, kterou pomáhají šířit ty napěťově řízené vápníkové sodíkové kanály, se říká akční potenciál. Takže tady postupně dojde k depolarizaci té membrány a to se bude šířit přes tu celou membránu pomocí tady těch napěťově řízených sodíkových kanálů. V té sarkolemě, kromě sodíkových kanálů, jsou také napěťově řízené vápníkové kanály. Já píšu tady tuto zkratku VDNAC, což z angličtiny Voltage Dependent Sodium Channels, Voltage Dependent Calcium Channels, napěťově řízené. Úplně správná zkratka by byla CAV a NAV. Je jako by ta správná OFICO zkratka, jo, tak podle toho, co kde uvidíte. Takže jsou tady taky napěťově řízené vápníkové kanály, které se při té depolarizaci, která se tady takhle šíří pomocí těch napěťově řízených sodíkových kanálů, taky otevřou, protože tam dojde k depolarizaci. A těmi napěťově řízenými vápníkovými kanály začne do buňky pronikat, začnou pronikat vápenaté jonty. To byste asi čekali, protože to je napěťově řízený vápníkový kanál. Když tak mi jenom řekněte, jestli pořád ještě zvládáte. Za chvilku bude, dáme krátkou přestávku. Jo. Ty vápníkové vedou taky k depolarizaci, ale jich tam podstatně míň a nejsou až také významné pro ten akční potenciál. Ty, které reagují na ty acetylcholínové? To jsou sodíkové. Jo, ty nikotinové a acetylcholínové jsou tak jako relativně nespecifický. Je to tak. Tak ještě teď napněte do toho energie a pak už jenom budeme tohle používat, jenom říkat, to je skoro stejný nebo to je trošku jiný. Jo? Jsou po celé té sarkolemě, ale v tom tetubulu je to místo, kde nás to nejvíc zajímá. Jo? Ale jsou rozptýlené všude. Je možný, že to v tom tetubulu je vyšší koncentrace, ale jsou jakoby všude. Jo? Tak, došli jsme do tetubulu. Tady je blízká asociace s tím sarkoplazmatickým retikulem a to je to, co nás teďka jako bude zajímat. Jo? Čili otevřou se napěťově řízené vápníkové kanály v sarkolemě a těmi začne pronikat nějaké malé množství vápníku do buňky. Vápenatých jontů. Na to otevření těch napěťově řízených vápníkových kanálů zareagují další vápníkové kanály, které ale tentokrát nejsou v sarkolemě, ale jsou v membráně toho sarkoplazmatického retikula. A sarkoplazmatické retikulum je jedním z nejvýznamnějších skladů vápenatých jontů. Tam se skladuje obrovské množství vápníku. Jo? A jakmile dojde k otevření tady těchto vápníkových kanálů, napěťově řízených vápníkových kanálů, na sarkolemě, tak to vede k otevření těch dalších kanálů, které jsou na sarkoplazmatickém retiku. A ty na membráně sarkoplazmatického retikula. A ty se jmenují rianodinové receptory. Začněte si zvykat, názvy proteinů, kanálů a tak dál mají bizarní historické názvy.
a bohužel se jim furt takhle říká. Ryanodinové receptory se jmenují, protože se na ně váže látka ryanodin, nějaký prostě rostlinný jed, jo? A váže se na ně, proto se to jmenuje, otevírá je, proto se to jmenují ryanodinové receptory. Takže otevření tady těchto napěťově řízených vápníkových kanálů na sarkolemě způsobí otevření těch ryanodinových receptorů na sarkoplazmickém retikulu. A protože vevnitř v sarkoplazmickém retikulu je obrovské množství vápníku, vysoká koncentrace vápníku, tak se začne skrz ty ryanodinové receptory vylévat strašně moc vápníku, mnohem víc, než kolik přijde tady těmihle kanály. A to je ten vápník, který spustí přes navázání, skrze navázání na troponin tropomyozinový komplex, spustí tu kontrakci. Tak a teďka řeknu takovou specialitu, která je důležitá, protože nám umožní rozlišit mezi různými typy svalů. Tady ty napěťově řízené vápníkové kanály na sarkolemě mají ještě druhý název a to jsou dihydropyridinové receptory. Já to říkám spíš tak zase dopředu, protože o nich uslyšíte ve farmakologii a ještě si o nich budeme říkat v nějakém jiném jako kontextu. A je to proto, že existují léky, které se jmenují dihydropyridiny, které se na ně vážou, blokují a používají se na léčbu vysokého tlaku a tak podobně. Dihydropyridinové receptory. Dihydropyridinové receptory. To je jenom jiný název pro ty napěťově řízené vápníkové kanály, které tady jsou. Jo? To je jenom, protože budu používat ten termín, abyste věděli, co jde. Tak. V kosterním svalu minimálně část, možná hodně, nevíme úplně přesně, těch dihydropyridinových receptorů je fyzicky spojená, naléhá na ty ryanodinové receptory. Jsou prostě, leží na sobě. A to otevření těch kanálů v sarkolemě se mechanicky přenese na ty ryanodinové receptory a otevře je. Tohle má hrozně důležitý funkční dopad, který je v tom, že kosterní sval se dokáže stahovat poměrně dlouho, ne nekonečně, ale poměrně dlouho, i když nemá žádný extracelulární vápník. Čili extracelulární vápník není nutně potřeba pro stah kosterního svalu. Řeknu to ještě jednou. To, že se otevřou tady tyhle napěťově řízené vápníkové kanály, se přenese mechanicky na ty ryanodinové receptory, ty se otevřou a to, že těmi napěťově řízenými vápníkovými kanály proteče nějaký vápník do buňky, je fakt, ale zároveň to není nezbytné pro to, aby došlo k tomu stahu kosterního svalu. U jiných typů svalů je tohle zásadně jinak, takže proto to tady zdůrazňuju, že to je speciální mechanismus. Ty ryanodinové receptory, a když se bavíme o kosterním svalu, tak je to podtyp 1, mají ještě docela takovou jako zajímavou klinickou aplikaci a tu si řekneme po krátké 3minutové přestávce. 3 minuty, jenom se projděte, napijte a ať to všechno zvládneme. Tak, co je ta slibovaná klinický význam ryanodinových receptorů? Mimochodem, ryanodinové receptory jsou ve všech buňkách, jsou jako to extrémně důležité receptory, které právě regulují vypouštění vápníku z endoplazmického retikula. To jako není to specialita kosterního svalstva. Nicméně, ta klinická porucha, nebo ta porucha zdraví, o které teďka budu mluvit, je specifická pro kosterní sval. Někteří lidé, je to asi to není úplně jako velké množství, ale neví se to úplně přesně. Někteří lidé mají mutace, mají varianty toho ryanodinového receptoru typu 1. A tyhle ty mutace za normální okolností jsou úplně normálně funkční a nemají žádný problém. Ale za určitých speciálních okolností dojde k nekontrolovanému otevření těch ryanodinových receptorů. Ty speciální okolnosti jsou zejména operace za použití celkové anestezie a svalových relaxancí. U některých větších výkonů, ortopedických, břišních a tak podobně, kromě toho, že se dá celková anestezie, tak ještě se podávají svalová relaxancia, která zablokují vlastně kontrakci svalů, tím, že zablokují přenos na nervosvalové potence a převážně na nervosvalové potence a to se dělá proto, aby prostě ty svaly, aby se s nimi líp pracovalo, jo, když dělají prostě endoprotézu nebo něco, aby si mohli hýbat pěkně těma svalama, aby tam nebyl svalový tonus a tak podobně. Je to jako docela rutinní věc.
U těch lidí, kteří mají některé specifické mutace v tom rinandolovém receptoru, tahle ta kombinace těch celkových anestetik a myorelaxancí vede k, jak jsem říkal, k nekontrolovanému otevření těch rinandolových receptorů a vyplavení velkého množství vápníku do cytozolu těch kosterních svalů. To, jak si asi dokážete představit, odblokuje ten cyklus aktomyozínový a ty hlavičky začnou cyklovat, ale nevede to k nějakým jako makroskopickým pohybům, protože ty, aby proběhly, tak musí být jako velmi přesně koordinováno, které vlákna se jak zapnou a tak podobně. To tady není nějak koordinováno, tady prostě se vlastně jakoby ty svaly by se začaly stahovat furt, takže čím se to projevuje, jsou buď jako jenom lehké takové fascikulace a hlavně ty svaly stuhnou. Jo. Tím, že dochází k velké hydrolýze ATP, jo, prostě tady ten cyklus běží, ale nedochází ke konání žádné práce, tak z hlediska prvního termodynamického zákona energie nemůže zmizet, takže se uvolní samozřejmě jako teplo. A ty svaly a to celé tělo se začne poměrně rychle zahřívat, protože prostě pálí se obrovské množství, pálí v uvozovkách obrovské množství ATP, nedělá se žádná práce, takže všechna ta energie, která byla v tom poměru ATP a ADP uložená, v té potenciální energie se přemění na teplo. Ti pacienti začnou přehřívat a to dalo také jméno tady tomuhle stavu, kterému se říká maligní hypertermie. Je to relativně vzácný stav, ale když nastane, tak je většinou život ohrožující, takže je potřeba ty pacienty chladit. Plus se používá speciální lék, který se jmenuje dantrolen, to v tuhle chvíli si nemusíte nějak pamatovat, který působí proti vlastně tomu té aktivaci těch rinandolových receptorů a může ty pacienty zachránit. Jak říkám, je to docela vzácná věc, pravděpodobně naprostá většina z vás se s tím nikde nesetká, ale je to taková hezká aplikace toho, proč mluvíme také tady o rinandolových receptorech, protože se to může opravdu i propsat do medicíny. Super, tak. To jsme si řekli, jak se spouští kontrakce v kosterním svalu. Jak se to celé vypne? No vypne se to tak, že ten acetylcholín, poté co teda přestane přicházet ten nervový stimul, ten acetylcholín již vyplavený rozloží enzym, který se jmenuje acetylcholin esteráza, který je tady v té synaptické štěrbině, že ten už tam číhá, rozloží acetylcholín na acetát a cholín, které se zpětně vstřebají a tak podobně. Tím se vypne ta depolarizace tady na nervosvalové ploténce, tím se postupně vypne depolarizace po celé délce sarkolemy, dojde k repolarizaci membrány, zase řekneme si detailně ve třetím kurzu, jak tohle probíhá, dojde k repolarizaci membrány, k uzavření všech tady těchto kanálů a ten vápník, který byl uvolněn do cytozolu, je napumpován převážně zpátky do sarkoplazmatického retikula, částečně taky do mitochondrií. Mitochondrie jsou druhé nejvýznamnější zásobárny vápníku. Takže se to napumpuje všechno zpátky a tou pumpou, která tohle to dělá, je to strašně významný protein, je pumpa, která se jmenuje SERCA, což znamená Smooth Endoplasmic Reticulum Calcium Pump, SERCA. Jo, takže zase za velikánské spotřeby ATP se to všechno napumpuje zpátky do sarkoplazmického retikula a dojde k relaxaci toho svalu. Jak to funguje u srdečního svalu? Největší část toho celého, co jsme teďka nakreslili, platí i u srdečního svalu, ale jsou tam nějaké rozdíly. Ten první rozdíl je, co je stimulem pro kontrakci srdečního svalu. Tady to bylo nervové vlákno, alfa motoneuron z přední rohu míšních. Jak je to u srdečního svalu? Co spustí kontrakci srdečního svalu? Převodní systém srdeční, čili specializované buňky, specializované kardiomyocyty, které tvoří vlastně, které jsou schopny spontánně se depolarizovat. Zase budeme si povídat příští rok o tom, jak to přesně funguje, ale jsou schopny spontánně depolarizovat svoji membránu a vytvořit vlastně rytmické pulzy depolarizace. A ta depolarizace membrány, tak jak už jsme si říkali, tak se šíří samozřejmě po té sarkolemě, ale šíří se taky těmi interkalárními disky pomocí těch gap junctions, kde vlastně ty jonty můžou protéct a
posunout tu depolarizaci membrány do další buňky. Takže žádný acetylcholín, žádné nervy, je to spontánní depolarizace části buněk toho myokardu, která se potom šíří po myokardu dál. Čili tohle je jinak, ale potom všechno ostatní, napěťově vyřízené sodíkové kanály, napěťově vyřízené vápníkové kanály a tak dál, sarkoplazmatické retikulum je v podstatě stejně. Vy samozřejmě víte, že v srdečním svalu nemáme triády, jsou tam diády, ale jinak jako plus minus totéž. Tam, kde to není totéž, to je ta druhá část toho, kde to není totéž, je, že u kosterního svalu jsme si řekli, že ty napěťově řízené, ty dihydropyridinové receptory, ty napěťově řízené vápníkové kanály na sarkolemě, fyzicky jsou spojeny, naléhají na ty ryanodinové receptory a tudíž nepotřebujeme extracelulární vápník k tomu, aby došlo k otevření těch ryanodinových receptorů a vypuštění vápníku ze sarkoplazmatického retikula. U srdečního svalu tohle neplatí. Tam nejsou na sebe ty kanály navázané. Taky v srdečním svalu máme jiný typ ryanodinových receptorů, je to typ 2. Takže ty mají trošku jinou strukturu a ty dva kanály na sebe už nenaléhají fyzicky. A to, co způsobí otevření ryanodinových receptorů typu 2, je ta troška vápníku, která proteče z extracelulárního prostoru dovnitř do toho intracelulárního prostoru. Řeknu to ještě jednou. U srdečního svalu to, co otevře ryanodinové receptory, je ten vápník, který vtekl těmi napěťově řízenými vápníkovými kanály na sarkolemě. Čili jsme si řekli, u kosterního svalu není potřeba extracelulární vápník, aspoň ne nějakou dobu. U srdečního svalu ten extracelulární vápník je potřeba, protože bez něho nedojde k otevření ryanodinových receptorů a vyplavení toho velkého množství vápníku ze sarkoplazmatického retikula. Prosím vás, takže u toho kosterního svalu otevírá ten kanál na sarkoplazmatickém retikulu. Otevírá co? Koncentrace toho vápníku nebo ten potenciál? Ten ryanodinový receptor na sarkoplazmatickém retikulu otevírá otevření toho napěťově řízeného vápníku na té sarkolemě. Protože jsou fyzicky spojené. Jo? A prosím vás, ještě jedna věc, co je serka, za co stojí A? To je jako CA, jako kalcium, ale je to pumpa. No. Ono je to možná dokonce ATPase, že to je calcium ATPase, ale je to prostě pumpa. Já teďka vidím, že tady tohleto vysvětlení, jak se otevírají ty ryanodinové receptory u kosterního svalu a srdečního svalu, možná není úplně jasné. U kosterního svalu naléhají na sebe fyzicky a změna konformace jednoho se přenese na změnu konformace druhého, otevřou se a dojde k vyplavení vápníku ze sarkoplazmatického retikula do cytozolu. U srdečního svalu musí projít nějaký trocha vápníku dovnitř a je to ten vápník, který otevře ty další vápníkové kanály, ty ryanodinové receptory. Obecně totiž ryanodinové receptory, v podstatě ten kosterní sval je výjimka. Obecně ryanodinové receptory jsou receptory, které jsou otevírány vápníkem. Jsou to vápníkem regulované vápníkové kanály. Čili úplně obecně ve všech buňkách to, co otevírá ryanodinové receptory, je vápník. Čili zvýšíme se troška vápník, otevřou se ryanodinové receptory a zvýší se hrozně moc. Jo? Kosterní sval je v tomhle trochu výjimka, protože tam máme aspoň část těch receptorů na sebe naléhá fyzicky a není potřeba, aby tam ten vápník vtekl. On tam stejně vteče, ale není potřeba k tomu, aby došlo k otevření těch ryanodinových receptorů a k iniciaci nebo k odblokování té kontrakce. Ano. Jo, to nejsou. Jo, to nejsou. Ty pory nejsou spojené. To, že jsou spojené ty proteiny, tak to může být nějaká jedna doména, která je prostě jedna z 20 domén, které tam jsou. Není to jeden protein, ne. Jsou to dva proteiny, které na sebe naléhají, ale neznamená to, že by ty pory byly spojené. Jo, to vůbec ne. Tak. Takhle to probíhá u srdečního svalu. Jinak všechno ostatní je stejně. Jo? Ty rozdíly jsou na začátku a pak tady u těch napěťově řízených vápníkových kanálů. Jak to probíhá u hladkého svalu? To už jsme si trošku řekli ten konec. To znamená, tam není žádný troponín, tropomyozínový komplex. Tím krokem, který převede zvýšení hladiny vápníku na tu samotnou na odblokování kontrakce, je co? Co to dělá?
co ten vápník aktivuje? Nějaký enzym, který se jmenuje? Kináza lehkého řetězce myozínu a ten to nafosforuje. Jo, to jsme si říkali tam předtím. Dobře. Jak dojde k tomu samotnému zvýšení vápníku u hladkého svalu? No, tam je těch možností ke stimulaci, samozřejmě, jak víte, v hladkém svalu nejsou sarkomery, tam jsou ty aktomyozinové komplexy uspořádané nějak jako nepravidelně do nějakých sítí. Ale jak může dojít ke zvýšení vápníku v hladkém svalu? No, tady máme hodně možností. Jeden je, že přijde nějaký nervový signál a vyleje se nějaký neurotransmiter, naváže se na receptory a vede ať už přímo nebo nepřímo ke zvýšení vápníku. Druhá možnost je, že přijde nějaký hormon z krve a ten zase přímo nebo nepřímo způsobí zvýšení hladiny vápníku. Já nepopisuju všechny ty mechanismy, my si je budeme říkat ve třetím kurzu, kde budeme se bavit o signálních kaskádách, druhých poslech a tak dál. Že tam uslyšíme všechny ty možnosti a teďka jenom tady zhruba říkám, že zatímco u kosterního svalu máme jenom jeden způsob, u srdečního svalu máme jenom jeden způsob, tak tady je těch způsobů spousta, které můžou vést ke zvýšení intracelulární koncentrace vápenatých iontů. A to, jakmile se stane, tak se aktivuje ta MLCK, fosforil ten správný lehký řetězec na správném místě a odblokuje se ta kontrakce a ta už potom běží dál. Tak. Tohle byl popis propojení mezi signálem a kontrakcí u těch jednotlivých subtypů svalů. A v té poslední čtvrthodině a kousek, co máme, tak se chci pobavit o nějakých trochu o energetice, bioenergetice svalu a nějaké jako ještě další takové věci, co k tomu patří. První věc, o které chci mluvit, a já už jsem ji zmínil v přednášce o oxidativní fosforilaci, je fakt, a ten fakt platí pro všechny buňky, nejenom pro svalové buňky, ale ve svalových buňkách je nějak jako speciálně vyřešen. A to je to, že zase znova opakuju, cytoplazma je hrozně hustá, nechceme nechávat nic difundovat, všechno musí být co nejblíž u sebe. Proto taky tady máme všechno jako kousíček od sebe, mitochondrie, které produkují ATP, sarkoplazmatické retikulum. Dokonce, což vlastně nevím, jestli jste si říkali v přednášce o glykolíze, ale většina glykolytických enzymů, nebo aspoň část glykolytických enzymů je přímo asociovaná s mitochondriemi, aby prostě všechno bylo co nejblíž. Jo? Takže třeba hexokináza a tak podobně jsou asociovaná přímo s mitochondriemi, jo? Nikam nic to neteče. Ono, když my si kreslíme ty metabolické dráhy, tak to vždycky tak jako vypadá, že to začíná někde u membrány a pak to jako teče dovnitř do té buňky. Ne, všechno se děje prostě v nějakých enzymových komplexech, které jsou blízko u sebe. Difuze je vždycky jako problém. Jo. Ten problém difuze, o kterém chci mluvit tady, nebo spíš ta látka, u které je ten problém jedním z největších, je ATP. ATP a ADP jsou z nějakých důvodů látky, které nedifundují dobře. Jednak jsou docela jako veliké, jsou nabité, ADP se váže na různé proteiny a tak dál. Prostě difúze ATP a ADP je problém. A to je taky důvod, proč ATP a ADP v podstatě nikde v buňkách nedifunduje. ATP a ADP se většinou drží na jednom místě, tam jako může cyklovat mezi těma dvěma formama, ale v podstatě nikam moc jako nepůjde daleko. Jo. A to vám teďka chci ukázat, jak je to teda zařízené, aby ta energie z ATP, která je produkovaná v mitochondriích anebo v glykolíze, protože jak jsem říkal, ono je to všechno u sebe, aby se dostala do toho místa, kde je to ATP spotřebováno, to znamená do té samotné sarkomery k těm hlavičkám myozín. Funguje to pomocí v podstatě mediátoru nebo šatlu, kterým je kreatin fosfát. Kreatin je relativně jednoduchá sloučenina, která se syntetizuje ze tří aminokyselin. Vždycky nevím, abych to dobře nakreslil. Takhle to vypadá. Takhle vypadá kreatin, to znamená, pardon, tohle je NH. Jo. Čili, jak byste si asi mysleli, tak tohle bude z aminokyseliny z argininu. To,
Tohle je z metionínu a uvidíme ještě spoustu reakcí, kde dárcem metylu je metionín. Jo, takže tohle je z metionínu a ten zbytek je. Klidně to řekněte nahlas. Už jsem to zaslechl. Glycín, jasně. Jo. Glycín, metionín, arginín. Z každého si vezmeme kousek, respektive glycín vezmeme celý a složíme kreatín. Na ten kreatín se potom váže fosfátová skupina a vzniká kreatín fosfát nebo fosfokreatín, oboje se používá. Tak, jak to celé funguje? Funguje to tak, že v mitochondrii, jak jsme si ukazovali, je ATP syntáza, a ATP, respektive mnoho molekul ATP syntázy, a ty produkují ATP a produkují ho do jakého kompartmentu? Do matrix. Jo, to ATP se produkuje do matrix. A aby se dostalo ven z té matrix, tak na to potřebuje transportér. Ten transportér se jmenuje, se asi nikdo nepamatuje, jmenuje se ANT, adenine nucleotide translocator. A ten vezme to nově vzniklé ATP a přenese ho do mezimembránového prostoru. V mezimembránovém prostoru už na něho čeká hned jako na vnějším listu vnitřní mitochondriální membrány, už na něho čeká enzym kreatin kináza. Kreatin kináza. A kreatin kináza si vezme z ATP ten poslední fosfát a hodí ho na kreatin. Takže vznikne kreatin fosfát, tady trošku smažu. Čili máme kreatin plus ATP. Dostaneme kreatin fosfát plus ADP. A katalyzuje to kreatin kináza. Tohle se teda stane přímo v mezimembránovém prostoru. Ten kreatin fosfát projde vnější mitochondriální membránou, ta je volně propustná, čili tam jako není žádný problém. A to ADP se hned tím ANT translokátorem vrátí zpátky k té ATP syntáze, aby se z něho zase rovnou udělalo ATP. Čili to ATP-ADP v podstatě jenom takhle cykluje kolem té vnitřní membrány, nikam nejde dál. A to, co jde dál do buňky, je kreatin fosfát. V podstatě totéž se děje i u glykolýzy. Tady nám někde probíhá glykolýza kolem té mitochondrie a to ATP, které vznikne v glykolýze, je rovnou přeměněno na kreatin fosfát, ten pak je využit někde jinde. A to ADP zase se hned použije v té glykolýze. Tady ta přeměna na kreatin fosfát se děje ve všech buňkách. Ano, tohle je fakt ve všech buňkách. Jo? Ale typ buněk, který mají obrovskou spotřebu ATP, svalové buňky, vláskové buňky ve vnitřním uchu a tak dál, které jsou zejména jakože jsou polarizované, mají zvláštní tvary, takže jakoby to ATP muselo běžet daleko, tak ty využívají ten kreatin fosfátový systém extrémně moc. Ostatní buňky ho využívají, neurony ho využívají a tak dále. Jako čili umí to všechny buňky, děje to ve všech buňkách, ale typicky nejvíc potřeba je to v buňkách, kde prostě je někde produkce ATP a pak někde o kus dál je obrovská spotřeba ATP, tak je potřeba tohleto vyřešit, ten problém difúze vlastně. No, jak říkám, tak ono i to ATP z glykolýzy je přeměňovaný na kreatin fosfát. No, to je jeden typ kreatin, to je jedno místo, kde je kreatin kináza. Jo? Další místo je, že je asociovaná s glykolytickými enzymy, což není v mitochondrii, a tam taky se přemění na, jo, to je zase jako další molekuly, už jsme u jiné molekuly kreatin kinázy, jo? Takže tam je to taky. Jejich více do druhů, je mitochondriální a dvě cytoplazmatické kreatin kinázy. Jo, ale to není až tak úplně zásadní, abyste věděli, jo? Jak moc je kreatin fosfátový šatl používán v erytrocytech, vůbec netuším. A ani nevím, jestli to ví, jo, jako podle mě to je taková jako specialitka, možná ani to ani nikdo neskoumal, jo. Nevím, fakt nevím. Ale principiálně to je možný, aby to tam bylo, jo, ale jestli se to děje, to fakt nevím. Čili
tady nám probíhá nějaká oxidativní fosforilace, ATP neopustí mitochondrie, to, co opustí mitochondrie, je kreatin fosfát a přímo v té sarkomeře už číhá kreatin kináza, která vezme ATP, které se uvolnilo, nevím, kde jsme to tady měli, které se uvolnilo z toho myozínu, rovnou mu přidá ten fosfát a on zase jde zpátky do toho myozínu a zase se, a takhle to vlastně cykluje a zase to ATP a ADP zůstává tady na místě. Jedno vysvětlení, proč se tohle to děje, ono je to docela jednoduchý říct, OK, ATP by pomalu difundovalo, tak prostě by to všechno dlouho trvalo. A je to pravda. Jo. Ale je tam ještě druhé vysvětlení. Představte si, že tady v té v té mitochondrii se produkuje ATP, to znamená, že tam máte spoustu ATP a velice málo ADP. Protože to je tam, kde se přeměňuje to ADP na ATP. Čili tam máte strašně vysoký poměr ATP jako ADP a je vlastně, musíte využít spoustu volné energie na to, abyste dělali nějaký další ATP, protože už tak máte vysoký poměr toho ATP jako ADP. Dává to smysl? Tak. Na druhou stranu uvnitř v sarkomeře se děje přesný opak. Tam se spotřebovává ATP, takže budete mít vlastně relativně málo ATP a relativně hodně ADP. A protože ten poměr ATP k ADP nám říká, kolik práce ten systém může udělat, tak tady vlastně to ATP vydá v uvozovkách docela málo energie, málo využitelné energie, protože tam máte hodně ADP, zatímco v té mitochondrii bychom potřebovali mnohem víc energie na to, abychom to ATP udělali. Jinými slovy, kdyby ATP se vyměňovalo takhle mezi těma dvěma místama, tak my jenom tou difuzí ATP a ADP zpátky, ztratíme energii. Ta energie se uvolní jako teplo. Jo? Protože ten poměr je tady jiný než tady a tím pádem v průběhu toho, že ta molekula jde, tak jakoby ztratí část té volné energie, protože ta volná energie je daná jenom poměrem ATP k ADP. Dává to smysl? Možná ne, ale bude to nahraný, tak si to třeba můžete ještě pak jako promyslet. Jo? To je jeden z těch jako zásadních problémů pro difuzi ATP a ADP. Když použijete kreatin fosfát, tak tohle celý odpadá, protože to ATP a ADP se furt mění jedno v druhé tady a stejně tak se mění jedno v druhé tady a nikdy nedostanete ten rozdíl vlastně v těch poměrech a tím se vám tam žádná energie potom nestrácí. Tak, to je kreatin fosfátový shuttle, je ve všech buňkách, v některých je extrémně důležitý, v některých je trochu méně důležitý. Většinou se o kreatin fosfátu mluví, že to je nějaká jako zásobárna energie. Svým způsobem je. Představte si, že máte prostě tu buňku napěchovanou kreatin fosfátem, respektive kreatinem a kreatin fosfátem. Takže ve chvíli, kdy třeba produkce ATP v mitochondrii nebo v glykolíze prostě nestíhá, tak nějakou dobu ten sval je schopen běžet, vlastně vyčerpat tu zásobu toho kreatin fosfátu. Jo? Takže je to zásoba energie, ne že ne. Ale není to tak, že by kreatin fosfát byla jenom nějaká zásoba, která je tamhle strčená jako pro případ potřeby. Jo, je to zásadní vlastně mediátor toho, jak se přenáší vysokoenergetické fosfáty v buňkách. Tak, jsou k tomu nějaké dotazy? Pokud ne, tak v posledních 5 minutách si řekneme trošičku o substrátech, které svaly používají k tomu, aby to ATP teda udělali, ale víc si o tom povíme potom ve druhém ročníku, kde to nějak rozebereme detailněji. U kosterního svalu to, co určuje zásadním způsobem, jaký substrát bude použit, je míra zatížení toho svalu. Při nízkém zatížení svalu, tak jak teďka sedíte všichni v lavicích a vlastně neděláte nějaké jako zásadní pohyby, že byste něco zvedali, tak vaše kosterní svaly běží z největší části na mastných kyselinách. Oxidují mastné kyseliny v beta-oxidaci a tak dále, tak jak to všechno znáte. Jo, čili používají primárně mastné kyseliny pro tvorbu toho ATP. Jakmile se zatížení toho svalu začne zvyšovat, tak se začne zvyšovat podíl glukózy, která je spotřebována, která je používána na tvorbu ATP. A to zhruba tak, že jakmile se zatížení toho svalu dostane zhruba na 80% maxima, jo, maximální zatížení je prostě to maximum, co ten sval zvládne, jakmile se dostanete zhruba na 80 nebo nad 80%, tak už běží ten sval v podstatě kompletně jenom na glukóze.
Jo? Takže se postupně posunuje ten poměr, až končí na vlastně téměř čisté glukóze u těch jako extrémních zatížení. Jo? Těch zatížení, které ten sval většinou jako dlouho nevydrží. Jo? Jakmile jste nad 80 nebo 90% maxima, tak jako ten sval těch pohybů moc neudělá. Jo? Ale nějakou dobu dokáže ještě běžet na té glukóze. Takže zatížení svalu je ten hlavní determinant toho, jestli pojede hlavně na mastných kyselinách, nebo jestli pojede na glukóze. Vy zároveň víte, že existují nějaké subtypy svalových vláken v kosterním svalu. Jaké to jsou? Červená, bílá, jasně. Okay. Ta oficiální klasifikace, červená, bílá, to máte pravdu. Jo? Když se podíváme na průřez, uvidíme některá, která jsou víc červená, některá, která jsou víc bílá. To správné dělení svalových vláken je na svaly typu 1, teda vlákna typu 1, vlákna typu 2A a vlákna typu 2X. To jsou tři typy vláken, které máme jako lidé v našich kosterních svalech. Ty se liší v mnoha různých ohledech. Jo, liší se v subtypech myozínu, liší se v množství mitochondrií a tak podobně, liší se rychlostí stahu a tak dále. A v podstatě to, co je dobré si, no, co myslím, že stačí v tuhle chvíli si zapamatovat, je, že ta vlákna typu 1 jsou relativně pomalá, jsou oxidativní a jsou docela dost jako červená. Jo? Obsahují spoustu myoglobínu, obsahují spoustu mitochondrií, relativně pomalu se stahují, ale jsou schopné vlastně držet jako velký loady, jo, a běží na oxidativní metabolismu. Vlákna typu 2X, ten druhý extrém, jsou rychle se stahují, běží, spíše preferují využívání glukózy, a to dokonce anaerobní využívání glukózy, ale nemají moc dlouhou výdrž, dlouhou jako nevydrží. Rychle se stáhnou, jo, ale a jsou spíš jako bílá, jo. Vlákna 2A jsou někde mezi tím, jo. Jsou docela oxidativní, ale méně oxidativní než ta jednička, prostě někde mezi tím. Čili, kromě toho, co jsme si řekli obecně, že ten hlavní substrát určuje zatížení toho svalu, tak samozřejmě jednotlivé subtypy těch svalových vláken budou mít určitou preferenci a při stejném zatížení vlákna typu 2X budou spíš dělat glykolýzu a budou produkovat laktát, zatímco vlákna typu 1 spíš budou všechno oxidovat normálně v oxidativním metabolismu. To, co se občas neříká, nebo možná to jako stojí za to říct, ten laktát, který se ve svalu vyprodukuje, protože většina, myslím, makroskopických svalů, ty, které vidíme, tak jsou složeny nejenom z jednoho typu vláken, ale z mnoha různých typů vláken, různě nakombinovaných. A většina laktátu, který se ve svalu vyprodukuje, je tam taky rovnou spotřebován. Protože když tam máme nějaká vlákna, řekněme 2A nebo dokonce 2X, která prostě produkují laktát, tak vedle jsou vlákna typu 1, které si ráda ten laktát vezmou a zmetabolizují. Jo? Takže to, co vlastně vidíme u nějakých jako extrémních zátěží, kde ten laktát se dostává mimo svaly a je vypouštěn do krevního oběhu, tak to je v podstatě až to, co už ten celý sval jako nedokáže zmetabolizovat, tak vypustí pryč, aby to bylo zmetabolizováno v játrech nebo v srdci. Ale jinak většina laktátu vyprodukovaná zůstává v tom svalu a je rovnou jako využita těmi jinými typy svalových vláken. Tak, čili svaly, mastné kyseliny, glukóza, mixuje se to podle zatížení a podle typu svalových vláken. Srdeční sval běží převážně na mastných kyselinách, může běžet na laktátu, je to téměř výhradně aerobní metabolismus, oxidativní fosforilace, nemůže příliš dlouho běžet nebo jako přežít na anaerobní glykolýze. Jo? Nedá to příliš dlouho. Ale to ani ten kosterní sval jako nedá příliš dlouho, jo? Čistě jako glykolyticky. Hladký sval používá zase spíš mastné kyseliny a nějaké další oxidativní substráty. Tam je zase glykolýza by byla jenom v nějakém extrémním případu nějaké ischemie nebo něčeho dalšího, ale jinak jsou to prostě oxidativní metabolizmy. Více o tom povíme příští rok, kde si řekneme něco o růstu svalu, co nutí sval do růstu a tak podobně. Dotazy? Ano. Jo, rozdíl mezi receptorem a kanálem, no žádný jakoby není, jo, nebo jako jsou to dva různé typy popisu téhož, jo. Když je tam por, tak je to kanál, ale zároveň může vázat něco zajímavého, tak mu budeme říkat receptor, jo. Tady v tomto případě ta nomenklatura je prostě zmatená, jo. Pardon, ještě řeknu, vydržte vteřinku, ještě řeknu jednu věc, a to je, že kreatinkináza
a teď tady nejsou nakreslené, troponíny se používají jako markery poškození svalu. My můžeme změřit v krvi, protože se uvolní z toho poškozeného svalu a můžeme zjistit, kde je jaký problém. Dokonce máme v srdci speciální izoenzym kreatinkinázy, která se jmenuje CKMB. O tom si klidně přečtete, protože to je nějaký dimer ze dvou typů M a B. M jako muscle a B jako brain a tak dál. Takže když CKMB se uvolní do krevního řečiště, tak je to pravděpodobně ze srdečního svalu a můžeme to detekovat. A stejně tak můžeme detekovat kardiospecifické troponíny a oboje se používá pro diagnózu nebo jako součást diagnózy infarktu myokardu. Jo, to se mě ptali zahraniční studenti úplně stejně. Kreatin velmi krátce, kreatin má několik efektů ve svalu. Jednak prostě nateče do toho svalu, přitáhne sebou osmoticky vodu a zvětší ten sval prostě osmoticky. Ten sval vypadá větší, což je jeden z důvodů, proč to lidi berou, protože to prostě vypadá větší. Ale je pravda, že neúplně jasným mechanismem, to, že se to svalové vlákno jakoby nafoukne mechanicky, tak to vede částečně k tomu, že se zvýší i proteosyntéza. Ne na dlouho, ale zvýší se proteosyntéza, čili je tam nějaký efekt. Ta druhá část je, že jakmile ten kreatin vejde do toho svalu, tak se nafosforiluje, jo, ten sval si ho nafosforiluje a máte nějakou dobu jakoby větší zásobu kreatin fosfátu, což v určitých situacích může zlepšit energetiku toho svalu. Já osobně myslím, že ty efekty nejsou zase tak jako dramatické, ale to by bylo na další jako dlouhou přednášku. To už je na úplně jinou přednášku. Já vás nebudu zdržovat. V pohodě. Jo, různě. Může být ze sarkoplazického retikula, může být z krve, otevřou se nějaké kanály vápníkové. Podle toho je, co způsobil ten signál. S mnoha různými způsoby. Tak jo, díky, hezké svátky.